Když to bylo srandovní baru, tak se nám... No, kluky má peklo extrémní zájem, ty umí tahat uhlí a pěkně přitápět, aby bylo teploučko v pekle. Myslím, že tam čerto i napoví ten náš čert, víš, oni si to řeknou, kluci tamhle, víš? No. Andělku, a kde máte Mikuláše? No, Mikuláš nemocněl. Takové zákeřné nemoci ani Mikulášům se nevyhýbají. A to za něj musíme odřít vervou, no? To je teda pěkný, co? No tak co, mladej? Neříkej, že jsi byl celý rok hodnej, to tě nevěřím. Ne, ale No. v roku jsem zlobil ségru. Jo, a to se dělá z doby sourozence. No, to si tě seznu do pekla a tam tě pozdraví ostatní čerti, že budou prohánět, to budeš nosit uhlí a přitápět. No. Ale ne, zase má dobrý, viď. Třeba si necháš vrtat zuby, aniž bys brečel. Máš jedničky ve škole. A zuby v pekle nebudeš potřebovat. Tak se nám zaspíváš ty. Bude to od slova 3. A budou to 3 koráby. No, tak povídej. Má to i předehru a nějaký mezihry. Takže No. 3, 4. To je předehra nejdřív. Tak veme na ty slovy, jo? Já viděl jsem 3 lodě plout, ten štědrý den, ten štědrý den. Já viděl jsem 3 lodě plout, ten štědrý den, časně z rána. No, Co pěkný. vezli ty 3 koráby, ten štědrý den, ten štědrý den. Vezli ty 3 koráby, ten štědrý den, časně z rána. Děťátko boží z Marii, ten štědrý den, ten štědrý den. Děťátko boží z Marii, ten štědrý den, časně z rána. Krásný teda. No jo, to by se nám pekla líbilo, ne? Taková úplně exoterická hudba, teda. No, a poslední na řadě je Bára. No. Co no? Co nám povíš, no? Zlobil Aleše. Zlobíš Ališe, jo? To si máte teda co vyčítat, co? To je všechno, jo, ty jo. Já tady mám plný papírek, prosím tě. To bys nic jiného nenašla, jo? K čemu by ses mohla přiznat? To je polehčující okolnost, nezapomínej. Nevíš, jo. Třeba, že nechceš pomáhat mamince. A sakra. Jenom, taková velká holka. Člověče, to bys měla ještě přitlačit trošku, ne? Ale zase se s Alešem vypravujete ráno do školy, viď? Jste šikovný, oba dva. Viď? Tak nám něco zaspívej, nebo řekni básničku. Pánu Bohu na obláčku narodil se syn. Zpívejte si lidičky a račujte se s ní. Konec konců přece je tak trochu taky ne. Raduj se a zpívej si, každý toho znáš. Raduj se a zpívej si, každý toho znáš. Krásný teda. Okay. No, tak nedělej na ten, to asi půjdu s prázdnou domů zase. No to půjdeš na. Taky šikovná Aleška. Co Nic ti nezbylo, bohužel. Tak vám děkujeme. Děkujem. A za rok přijdou zase.